Budeme se bavit o šablonách klíčových aktivit. Moje jméno je Stanislav Petera, jsem tady za projekt IT ve škole, respektive za společnost Boxer, která je ustavujícím partnerem projektu IT ve škole. Jak vidíte, jsou tam i další firmy jako Hewlett Packard, Microsoft a Bank. A my právě se snažíme školám nějakým způsobem pomáhat v projektu EU peníze školám. Sestavili jsme v první polovičce letošního roku více než 30 seminářů po celé České republice, kdy vlastně se nám vystřelilo z více než 1000 škol, přibližně 1500 účastníků, říkali své potřeby, svoje obavy z toho projektu a tak dále, že jsme se snažili samozřejmě na tom intenzivně zapracovat a najít pro vás zajímavá řešení. Každá mimopražská základní škola získá 300 000 plus 4300 krát počet žáků. Je to jednoduchý vzorec, takže pro každou školu jsou na ministerstvu připraveny peníze. A na začátku projektu je samozřejmě potřeba mít projektový záměr a dát ministerstvu najevu, že ta škola o ten projekt stojí, čili elektronicky projektová žádost beneficientů. Takže těch 7 základních oblastí. 14. informační gramotnost, cizí jazyky, využívání ICT, matematika, přírodní vědy, finanční gramotnost, inkluzivní vzdělávání. To jsou ty základní témata, kterými se ty šablony zabývají. Každá ta jednotlivá skupina má několik podskupin, obvykle 3. Individualizace výuky, inovace a zkvalitnění a DVPP, což je další vzdělávání pedagogických pracovníků. Dostáváme se k další šabloně využívání ICT. Tam to máte zase úplně stejné, individualizace, inovace, DVPP. Na chvilku se u ní zastavím, to je totiž velice zajímavá šablona. Hned to vám vysvětlím proč. První věc je ta, že dost často se na tuto šablonu nahlíží tak, že to je, aha, to budou nějaké ty věci na tu informatiku. Není to pravda. Tato šablona je využití ICT ve výuce. To znamená, že je vlastně naprosto univerzální. Tady v té šabloně se mohou najít dějepisáři, klidně i matematici, klidně i češtináři, kteří se nacházejí třeba i v těch jiných šablonách. Ale pak se tam můžou nacházet i ti, pro které vlastně žádná šablona není. To znamená občanka, hudebka, ve finále i tělocvik, když máte šikovného tělocvikáře, který by se chtěl v tomto projektu zapojit, vy pro něj máte možnost, máte tu šablonu. Druhá docela zajímavá výhoda této šablony je i ta, že je v podstatě nejdražší. To znamená, že vy vlastně získáte z té dotace největší díl. Vy vlastně sestavujete na začátku projektu šablony, vyberete jednotlivé ty šablony, jak jsme si tady určovali. Jednu můžete vzít kolikrát chcete, můžete si to sestavit jakkoliv, ještě se k tomu na chvilku dostaneme. A když máte tu individualizaci, tak máte prokazatelně odučené hodiny. Když je to inovace, musíte vytvářet digitální materiály a potom je následně v hodinách odpilotovat. A když máte další vzdělávání pedagogických pracovníků, je potřeba navštívit akreditovaný seminář a vykázat si certifikáty. To znamená, že vlastně potom na konci toho projektu se budou kontrolovat ty určité výstupy. Vy se na začátku projektu zavážete, že určitý počet výstupů uděláte, na konci projektu se bude kontrolovat, jestli je máte. Když ano, je to v pořádku. Znamená to, že vlastně pomocí šablon škola čerpá dotace. Dáme si příklad. Pro školu je třeba připraven 1 000 000 korun a škola zvolí jednotlivé šablony, každá, aby se nám to dobře představilo, bude po 100 000 korunách, takže si vezme 10 šablon a načerpá ten 1 000 000 pro vlastní školu. A potom, že z těch šablon se kouká, jaké jsou ty výstupy, jestli to jsou ty hodiny nebo ty materiály, takže podle toho, kolik která šablona je oceněna kolika počtem hodin nebo kolika vzdělávacích materiálů, tak se potom na konci projektu vyhodnocuje, jestli se to splnilo, jestli to všechno splní, škola v podstatě tu dotaci získala a nemusí ji vracet.
bohužel při nesplnění výstupu je ta dotace vratná. Takže už na začátku projektu je velice důležité volit ty šablony tak, aby ten projekt se dal v pohodě zvládnout, aby bylo možné jim projít a aby ty výstupy byly reálné. Podíváme se ještě na matici šablon, tady to máte vlastně ještě zjednodušené, máte tam 14 gramotnost, druhý řádek jsou ty cizí jazyky, třetí řádek je ICT, čtvrtý řádek matematika, pátý řádek přírodní vědy, finanční gramotnost, inkluzivní vzdělávání. V těch jedničkových šablonách, které jsou ty povinné odučené hodiny, v trojkových šablonách 4 a 5 jsou potom ty osvědčení a ve dvojkových jsou vzdělávací materiály. Tady záměrně vlastně u té trojky jsou ty materiály v červeně. Hned vám vysvětlím proč. Vemte si jednoduchý příklad. Tato šablona 3/2 je na tu tvorbu vzdělávacích materiálů. My jsme si hodně řekli, že je hodně zajímavá tím, že je univerzální. To znamená, že se dá použít na jakýkoliv předmět, který se u vás na škole vyučuje. Další zajímavost je ta, že je za 136 623 korun. To znamená, že když si jednou vezmete, tak z té dotace pro vaši školu získáte 136 623 korun. Můžete to použít na jakýkoliv předmět, na češtinu, angličtinu, dějepis, matematiku, prostě na cokoliv. My v tuto chvíli máme více než 1500 škol, které s námi dlouhodobě spolupracují. V podstatě více než těch 8 let a dlouhodobě se k nám vracejí. Čili přece jenom už nějaké zkušenosti s tím školním prostředím jsme získali a víme, co ty školy potřebují. Navíc i samozřejmě na základě těch seminářů, které pravidelně pořádáme, tak máme i ty ohlasy a ta zpětná vazba tam je určitě jasná. Co je určitě důležité, že ta naše pomoc, kterou školám nabízíme, je bezplatná a je i smluvně garantovaná, když budete chtít. To znamená, že my jsme schopni se vám zavázat, že vám po celou dobu projektu budeme pomáhat tak, abyste ty peníze nevraceli. Tohle je takový docela důležitý materiál, který teda teďka pro vás tady na rozdání nemám, ale určitě ho najdete u vás ve škole, si už ho nestihne někdo vyhodit, které jsme tady do všech škol rozesílali. A jinak ho samozřejmě najdete i na našich stránkách www.itveškole.cz. A já vám k tomu jenom něco řeknu. To je vlastně taková časová osa toho projektu, kde vlastně tady některé školy, když nastartují, tak jsou tady v té přípravné fázi. V té přípravné fázi jsou potřeba jenom 2 věci. Mít projektový záměr a zvolit správně šablony a napsat je do projektové žádosti. To v podstatě jsou 2 důležité věci, tím se projekt nastartuje a tím je projekt v podstatě vytvořen. Co se v podstatě týká téhleté pomoci v téhleté první fázi, tak my jsme pro vás připravili takzvanou projektovou kalkulačku. Je to taková webová aplikace, tam si zavoláme společně, přihlásíme se tam, koukneme se na ty jednotlivé šablony a vlastně zvolíme pro tu specifickou školu ty nejlepší šablony, které pro ní jsou. Samozřejmě každá škola má jiné potřeby, každá škola z tohoto projektu očekává jiné věci, proto samozřejmě individuálně konzultujeme a radíme vám, vy si zvolíte šablony, vyberete, které jsou pro vás nejlepší, dáme to do té kalkulačky tak, aby to pěkně vyšlo, aby tomu ministerstvu zůstalo co nejméně peněz. A vlastně to je pro tu školu v tu chvíli to nejtěžší. Vybrat ty správné šablony. Potom máme specialistu, který pro vás nejenom na základě těch šablon připraví ten projektový záměr, to je konstrukt, ale hlavně i pro vás napíše celou tu žádost do toho benefitu 7. Vy si to potom jenom zkontrolujete, vytisknete, podepíšete, odešlete na ministerstvo a těšíte se na to, že vám to schválí. V téhle době v podstatě škol, které už mají s námi schválené, je více než 350 a více než 500 je v takovém tom předschvalovacím řízení, kde na ministerstvu mají moc práce s tím, aby vůbec nějaké peníze poslali, takže se to trošku zdržuje. Potom samozřejmě, když už máte akceptováno, přijde vám takzvaná akceptační rozhodnutí, to už určitě někteří vás mají, vy tam
podepíšete, že do projektu vstupujete a v tu chvíli už je to vážné. Protože v tu chvíli se zavazujete, že opravdu jste do projektu vstoupili a už vám začíná běžet ta 30měsíční lhůta, kdy musíte vytvářet ty vzdělávací materiály, pokud jste se zavázali i odučovat ty dělené hodiny a dělat ty certifikáty. Každých 6 měsíců je monitorovací zpráva, s tím vám samozřejmě jsme připraveni pomáhat také, když budete chtít. A dokonce myslíme i na to, což je, myslím si, velice důležité, na co se dost často ve školách nemyslí, na povinnou archivaci. Až do roku 2025 je v tomto projektu povinná archivace. Proto máme připravena schémata bezpečného zálohování, samozřejmě v závislosti na velikosti školy, a na to také myslíme. Co se týče té poslední monitorovací zprávy, tam jsme připraveni vám samozřejmě pomoci s tím závěrečným účtováním a se všemi těmi administrativními věcmi, které jsou v tom projektu důležité, a jak jsem už o tom mluvil, tato celá pomoc je bezplatná. Ještě si to zopakujeme. Na začátku projektu je tedy potřeba volit šablony. Ta volba šablon, jak jsem o tom říkal, může fungovat tak, že si zavoláte společně s naším specialistou a on vám vysvětlí jednotlivá úskalí jednotlivých šablon, vy si zvolíte právě ty šablony, které jsou pro vaši školu nejlepší, a potom s projektovým záměrem a s benefitem 7 vám pomůžeme, řekněme, během 2 dnů to pro vás připravíme, vy si to pouze zkontrolujete a máte projekt podán. Potom, samozřejmě v té realizační fázi, vás může přímo náš regionální manažer navštívit u vás ve škole a proberete takové ty důležité věci. Co je v tom projektu důležité? Jak třeba rozdělit ty finanční prostředky? Určitě na to musím upozornit. V žádném případě v tomto projektu nepodceňujte tu fázi odměny pedagogů. Pomůže vám samozřejmě i sestavit finanční a časový plán celého toho projektu. Pomůže vám právě s těmi monitorovacími zprávami, abyste, co se týká té administrativy v tom projektu, byli co nejméně zatížení. Taky něco s metodikou tvorby výstupů. To je velice důležité, protože, jak jsem už tady trošku naznačil, pomůže vám právě i s metodikou odměňování vašich pedagogů, protože i tam je samozřejmě dobré vědět, jakým způsobem se zachovat tak, aby ti vaši kolegové si odnesli těch peněz domů co nejvíce. Já ještě tadyhle se vrátím na chvilku zpátky. Možná si říkáte, no to je super, že to je teda celé takové zadarmo, že tady ten týpek nám tady říká, že prostě je to zdarma a ostatní prostě za to chtějí nějaký procenta, jak je to možné. A my právě proto, že vlastně v projektu IT ve škole jsou ty společnosti, o kterých jsem mluvil, tak my samozřejmě kromě toho, že vám jsme schopni pomáhat s tím projektem, tak jsme samozřejmě schopni vám i v rámci toho projektu komplexní řešení i dodat, což samozřejmě se můžete i přesvědčit v těch katalozích, které vidíte. A právě naší odměnou je to, že na nás nezapomenete a že potom, až budete vaše škola vypisovat výběrové řízení na nějakého dodavatele, že nás zařadíte do něj. Samozřejmě je na vás, koho si potom vyberete, koho vysoutěžíte. Ale určitě my se chceme chovat fair, chceme vám pomáhat a na druhou stranu chceme, aby i vy jste se chovali fair a pak jste na nás nezapomněli. To je ta naše odměna. A domluvili jsme u dodavatelů pro vás exkluzivní podmínky takové, že vlastně veškeré to vybavení, které vy potřebujete pro to vytváření těch materiálů nebo pro vytváření těch výstupů, jsme vám schopni dodat i hned, jakmile máte akceptováno. A máme smluvně podchyceno, že vlastně splatnost nabíhá až v době, kdy vám přijdou peníze na účet. To znamená, že vy jako škola vůbec nic neriskujete. Můžete už rovnou začít pracovat. Veškeré náklady a rizika neseme my a tento benefit je pro vás bezúročný.